Wendy všechno spraví. Ty, Wendy, hele! Wendy, pomůžeš mi dostat se z toho? Už jste někdy viděli krátery měsíce? Vypadají jako oči, že jo? Lady! Ukaž se, jsem expertka na uzly. Když dám tohle tam a tohle sem... Wendy, pomoc! Co to děláte? Tak jo, dostanu vás z toho. Jedem! Můžeš nám pomoct? Rozvážeš ten uzel, prosím. Viděli jste, jak se měsíc usmívá? Wendy a její měsíc pořád má hlavu v oblacích. Vůbec si nás nevšímala. Není to dobrá kamarádka. Myslí jenom na sebe a vůbec nám nepomohla. Mohla bys zaletět pro misi? Ani nevím, kde začít. Chceš s tím nějak pomoct? Ty víš jak? Pochybuji, že je to těžší než titul z astrofyziky, že? Volant dáme nahoru. Ale to je kolo. Jasně. Kolo jde dolů. Kolik to má vlastně kol? Mám vám s něčím pomoct? Ano, prosím. Já to spravím. Jen to chce trochu poštelovat tady, trochu tam. Já to spravím, protože jsme tak moc dobrý kamarádky. Není zač, kamarádky. Můžete se na mě vždy spolehnout. Aha. Tohle jde sem. A tohle sem. A tohle? Potřebuješ s něčím pomoct? Ne, díky, už mám skoro hotovo. Vyšlo to perfektně. Pomůžu své skvělé kamarádce, Lady. Potřebuju, abys mi opravila vozík. Je rozbitý. Podívej, co udělala Katie s plotem. Ne! Nachni je se sbírat. To je pohroma. Snaží se pomoct, ale v tu chvíli dopadneme jako ten plot nebo kolo. Někdo jí musí říct, aby přestala. Nach mě ti pomoct, kámoško! Ne, není třeba. A dost, my to teď vyřešíme. Misi, měla jsem tě poprosit o pomoc při opravách. Jsem to ale pohroma. No, prostě jsem v tom dobrá. Můžeme to dělat spolu. A navíc, vůbec nejsi pohroma. Jseš expertka na hvězdy a já bych se chtěla od tebe učit, moc učit. Magic Cheers! Takhle se můžeme koukat na měsíc společně. To je paráda! Neboj se, Viny, já to klidně opravím. Ne! Wow. Co
zmrzliny s mnoha příchutěmi. To je vedro. Proč nejdete sem? Je to osvěžující. Nám vedro není. Náš mráček nás příjemně chladí. Mám pro vás návrh na ochlazení. Tak honem, honem, už se mi vaří mozek. No ne, můj cupcake je zmrzlina. Můj kočárek, ne. Není to vynikající? Fuj, tvoje zmrzliny jsou nějaké divné. Nahoře fantazie jíme jenom zmrzliny z věcí. Máme je moc rádi. Moje je dokonalá. To je dobrota. Samozřejmě, chutná jako cupcake, ne jako věci. To já mám raději chuť věcí. Tak jo, co kdybychom spojili moje cupcakey s vašimi věcmi? Upekla jsem jich spoustu. Myslím, že když je spojíme s těmito věcmi, uděláme zmrzlinu pro všechny. Výborný nápad. Jabouk, jahoda, jahobouk. Čokoláda s lavičkou, čokoláhe, vanilka, balón, balónia. Tak to je tedy originální příchuť. A pořád osvěžující. Budeme tomu říkat souhra fantazí. Pojďte. My připravíme zmrzliny a vy je rozdáte v okolí. Prosím, já chci jedno na doma. Já také. Pane, jak mám tohle všechno doručit? Mám pro tebe překvapení, Connie. Podívej se. Udělala jsem pár úprav na kočárku. Doručíš všechny zmrzliny? Jo, zmrzlina neplné obrátky. Baví mě dělat zmrzlinu. Zmrzlina, skvělé osvěžení. Jednu botonilu, prosím. A jak asi chutná s bubínkem? No, já udělám zmrzlinu s... s tímhle. Skvělá zábava. A zmrzlina, a zmrzlina, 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 zmrzlina. Zmrzlina. Já jdu na snowboard. Dobře, všechno je hotové. To není příchuť, kterou jsem chtěla. Uděláte mi jinou? Trojitý kužel. Koní, kde bude další zmrzlina? Babies, potřebujeme... co se to stalo? No, už nemáme žádné věci. Ale ještě zůstalo létající talíř. Kam jdete? Ten talíř potřebuju. Vraťte se. Baby, stej více zmrzliny. Dejte mi to. Jsi v pořádku? Co se stalo, Koní? Asi jsme to s tou zmrzlinou trochu přehnali. Koní byla tak moc hodná. Musíme jí to oplatit. Překvapíme jí. Pomůžete? Použijeme všechny věci a... souhru fantazie. Změníme je v zmrzlinu. Páni! Tolik to je pro tebe. Jsi skvělá kamarádka. Mám tě ráda. To je ta nejvíc chutná osvěžující zmrzlina. Služný zmrzlinový stánek. Yeah. Jak to, že jsem na to nepřišla? Je! Stejně mám ráda nejvíc tu z věcí. Překladatelka z
řeči. Říkala jsem ti, Lua je skvělá. Čemu se smějete? Lua vypráví nejlepší vtipy v našem údolí. Ano, já se chci taky smát. Já! Ale já něčemu nerozumím. No, ani já. My chceme vědět, co říká. Uklidněte se, babies. Nadešel čas setkat se s naší věštkyní. Tina! Čekala jsem vás. S čím vám pomohu? My chceme... Neříkej nic. Chceme rozumět tomu, co říká Lua. Chcete rozumět Lue? Mám, co potřebujete. To ne. Také ne. Aha, tady je. Překládací přilba. To je parádní název. Ty malé křišťálky jsou nádherné. Tady malý test. Tak, Luo, řekni něco. Říkala mi ovce, proč? Nemůžu říkat A, B, B, B. To je skvělé. Hej, Lucy, nemůže u nás zůstat přes víkend? Dobře, v pořádku. Proč oceán nemůže vyschnout? Protože nemá osušku. To je vtipné, je z tebe komediantka. Umím i další věci. Kuk. Jo, jsem Martian, přiletěla jsem napadnout vaší planetu. Pozor, pozemštěni. Jsem robot, bip, bip, bip. Jsem muž a mám bousy. Luo, ty jsi prostě nejzábavnější ze všech. Protože jsi tak zábavná, dám ti zmrzlinové vyznamenání. A já ti dám tančící bubliny. A já ti ukážu třpitkový déšť. Luo, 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 Luo. Luo, jdeme, sundej si tu přilbu. Já nechci, mám ještě vystoupení. Jsem komediální hvězda. Ty jsi co? Chceme, aby zůstala ještě pár dnů. Ona je tak zábavná. Ale ona se musí vrátit domů. Ale no tak, nebuď taková. Nech jí tu ještě chvíli. Dobře, jestli chce. Za chvíli se ti bude stískat. A nyní vás bude bavit naše hvězda Lua! Umělci také potřebují odpočívat. Čekají na tebe u velkého stromu. Ale zrovna jsem si hrála. Pojď, můžeš si hrát někdy jindy. Je zábavná. Chtějí tě na bavlnkovém oblouku. Kde je Lua? Musíme ji najít, jak skončil ten vtip o hasiči. Už nemůžu. Já chci domů. Tady je. Lua, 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 Lua. Ještě jeden vtip. Prosím, s robotem. Lua. V pořádku, stalo se ti něco? Já už nechci vyprávět vtipy, chci jet s tebou domů. Luo, my jsme tě unavili, viď? Ale ty jsi tak moc vtipná. Chtěli bychom být pořád s tebou. Pomůžu ti sundat přilbu. Říká, že se někdy vrátí, ale teď se chce jít vyspat. Lucy, slibujeme, že příště se o Luu dobře postaráme. Znám opravdu skvělý vtip. Wow. Spolu zažít.
jedeme kempovat. Už je čas na čajový dýchánek. Jak vypadají naše cupcakey? Jsou v troubě. Za pár minut budou hotové. Penny si zamiluje nový čajový set. Není nádherný? Hm? Už běžím. Čiči je tady! Pojď! Ale je rychle! Všichni jedeme kempovat. Na tom místě rostou obrovské borůvky. Jo, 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 jo. Ale co moje posezení? Putý, vyndej cupcakey z trouby. Pojedeme kempovat. Uvidíš, že se ti tam bude moc líbit. Já nemám ráda venkov. Hej, neviděla jsi kutý? Vypadá to perfektně. Připevníme to a hotovo. Co to sebou, prosím tě, neseš? To jsou základní věci. To není potřeba na venkově. Můj kompas se hodí víc. Nesmysl. Lidi! Gigi! Jdeme na ty borůvky. Pojď, lady, bude to prima. Penny, kde pak jsi, Pen? Pen! Lady, musíme jít s dětmi. Viděla jsi, jak jsou velké? No, určitě jsou jedovaté, nebudu sbírat. Dejte vědět, až skončíte. A? Nemůžeš teď spát. Musíš zůstat ve skupině. Je to důležité, aby se nikdo neztratil. Já tě nechápu. Lady, klid, neboj se. Já se nebojím. Hledala jsem borůvky. Jasně, musíme jít. Už se stmívá. Znám cestu zpět. Mám svůj kompas. Kompas nepotřebuju. Vím, kudy se jde domů. Co to bylo? Pozor, lady! Musím všechno dělat já. Páni, to bylo neuvěřitelné. Tak pojď, tudy musíme. Ne, tudy, pojď za mnou. Mám takový hlad, dala bych svůj parfém za jeden cupcake od Koní. Díky tvému parfému. Nakonec jsme byli skvělý tým. Co myslíš? Magic Cheers! A teď můj čajový dýchánek na venkově. Jen cupcakey nám chybí. Ano, ale já nevím, kde ta kutý je. Konečně. Kutý, Pen. Vy jste nejlepší. Ano, a venkov nakonec není tak špatný. Děkuji všem. Tajemství
dudlíku. Spote, říkala jsem ti, že hodní pejsci neštěkají v noci. Co to vidím? Nebo je to jen snění? To je skutečný. Nemáte ponětí, co se mi včera stalo? Byla jsem vyděšená, nemohla jsem usnout. Ale diamantové dudlíky přece neexistují. To je nemožné. A natož, aby létali. Možná, že to byl jen sen. Nebyl. Viděla jsem ho proletět oknem. No nemám pravdu, Spote? To se mi moc nezdá. No tak, Spote, přiznej se, kam jsi schoval diamantový dudlík? To nebyl Spot. Doty říká pravdu. Aha, to jsou fantazies. Mám pocit, že něco vidím. Ano, víme. Doty měla blízké setkání s prokletým diamantovým dudlíkem. Vidíte? Přece bych vám potom nelhala. Stará legenda říká, že diamantový dudlík ožívá jednou za 100 let. A žije v něm hodně zlý duch. Jen kapkejky ho odeženou. Prokletý dudlík. To zní děsivě. Hned upeču hromadu kapkejků. Není se čeho bát. Máme tady záhadu a detektivka mi ji brzy vyřeší. Jestli se ten duch vrátí, budeme tady spolu a nikdo nás nebude moci porazit. Stále nevěřím ani jednomu slovu. Duchové neexistují. Odhalím to díky tomuto kostýmu. Hej, nespí ty ospalče jeden. Připravila jsem pití a spoustu kapkejků pro ochranu. Díky, Kony. Babies, nesněste je. Jsou na ochranu před duchem. Jsou vynikající. Už se nebojím ani trochu. Je za mnou, co? Pomoc! Ale ne, ten duch se mých kapkejků nebojí. Jsou vynikající. Neměl se ten duch kapkejků bát? Oni nám na to skočili. A my sníme jejich kapkejky. Měli jste vidět Doty, jak koukala, když viděla ten dudlík. Aha, teďka už je mi to jasné. Takže ty tři chtějí kapkejky. Ha? Tohle jim oplatíme. Tak zajdu do údolí pro další. Jo, přines mi ty jahodové. Pro mě čokoládové. Tady máte ty své cupcakey, vy vtipálci. Poražení kapkejky v skutku legendární. Odpustíte nám? Byl to jen vtípek. Prosím, věnuj ti svůj diamantový dudlík. Díky moc. Ale byla to legrace. Miluju vyšetřování. Někdo kapkejk? Podívejte na tu azurovou slzu. Sound
cíli. A fontánu dnes hlídám já. Hej. Ahoj. Jenny, dávej pozor. Vezměte si, viděli jste můj trik? Ano, a viděli jsme, jak šíleně lítáš. Každý den to samé. Musíš být víc opatrná. Málem si mi ztratila kytičku. A mě moji trumpetu. A mě to vylékalo. Mé tání se jim nelíbí. Dělám jenom potíše. Jsem k ničemu. No, tak už nebudu létat. Teď nebudu nikomu na obtíž. Bez létání se zastaví vzduch a nic se nahoře fantazii nehne. Chyci mě! Jenny, jsem tady! Mám v troubě marshmallowový obláček. Můžeš mi ho pohlídat, prosím? Hned budu zpátky. Ano. Až uslyšíš zvuk trouby, tak ji vypni, ano? No jistě. Zapomněla jsem si trumpetu. Můžeš s ní přiletět? Já nelétám. Dej mi je domů, prosím. Je to barva pro kouzelné štětce. Musím k jezírku. Díky. Ochutnej naše nové příchutě. Dobře. Co to mám udělat? Aha, trumpeta. Ne, barvy rosí. Kouzelné štětce. Malují zmrzlinou. Co jsem to provedla? Marshmallowový obláček. To je zlý sen. Ta trouba, trumpeta. Hej, ty! Dej to sem! Ne! Rozhlédni se. Pochopíš svůj dar? Díky mně. Co pak nechápeš? Pořád si létala a když si přestala, všechno se zastavilo. Tvé létání hýbe světem. Chceme, abys létala. Ale moje létání je všem na obtíž a to nemůžu dopustit. Nebudu létat. Tak to není. Ty máš létání v sobě, jenom musíš být trochu opatrnější. To je vše. Takže... Chybělo mi létání. Fantasy Magic Team! Díky, Jenny! Moc díky! Po tomhle budu potřebovat dlouhý spánek.
objevování nového světa. Házej! Na! O! Na! Dívejte! Ale skoro jsem to chytla. Jo, skoro. A Gigi mega hot! Chytej! Nesměj se! To jsem nebyla já. Teď to schytáš! Co? Kdo to je? Má hezký kostým. A je k němu i korunka. Nesahej na ní. Ona je fantasy. Cože? Co? Četla jsem o nich v komiksu. Už vím všechno o hoře fantasy. Ty jsi tedy fantastická. Chudinka, pomozte mi, vezmeme ji ke mně domů. To by stačilo. Smiř se s tím, neumíš létat. Pořád se to učím, ale já zase umím zastavit čas. Haha, zastavit čas? To je mi schopnost. Tohle je schopnost. Dobrota. Pojď, musíme najít Feli. Ahoj. Odstupte trochu. Kde to jsem? V údolí. A kdo pak jsi? Já jsem Feli. Ale odkud a od koho? No? Z hory fantasy. Skrz portál. Ale ne. Hodně se praštila do hlavy. Má nejspíš závratě. Ne, už jsem říkala. Ona je fantasy. Máš nějaké schopnosti? Umíš létat? Nebo mizet? Znáš oblačkovou skluzavku? Tady je. Celá a zdravá. Pojďte, jdeme. Ne, počkej, Feli. Jak se dostaneme na tu horu? Skrz portál. Najdi srdíčková křídla. Ale nebude to tak snadné. Čím rychleji se budeš pohybovat, tím rychleji se portál objeví. Malý krůček sem, malý krůček tam a zavolej! Ať portál hory fantasy otevře se nám! Dobře! Tak je to pravda! Tak teď už mi věříte? Pojďme na horu fantasy! Ale jak najdeme ten portál? Hned jdu za vámi. Musím sebou vzít pár věcí. Srdcová křídla. Malý krůček sem, malý krůček tam, ať portál hory fantasy otevře se nám. Čiže měla pravdu, je tu obláčková skluzavka. Podívejte! Tvoj motýlek. Teď je diamantový. Vítejte. Návštěva. Ona je neviditelná. Ona lítá. Děkuji, že jste mi pomohli. Wow. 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 W
bublina. Já prostě miluju bubliny. Bylo by skvělé hrát si s bublinami tak velkými, že kdyby praskly, tak by pršelo. Představte si, že by byly tak pevné, že by se dalo na nich jezdit jako na ponících. Tyhle jsou strašně malé a nedají se chytit. Já mám nápad. Měli bychom vytvořit perfektní bublinu. Jo! Z vědeckého hlediska jsou bubliny komplikované. S tímhle receptem vytvoříme perfektní bublinu. Potřebujeme vodu, mýdlo a super bublifu 3001. Hustý. To je ale vynález. Je obrovský. A má nádhernou barvu. Nejdřív uděláme bublinovou směs. Já přidám trochu barev, aby jsme měli barevné bubliny. A já přidám svůj parfém, aby krásně voněly. A já dodám svůj jahodový koláč, aby skvěle chutnaly. Bubliny se přece nejí. Ne, už nic dalšího nepřidávejte. Musíme se držet receptu. Dobře, směs je připravená. Teď všichni foukejte. Lady, řekla jsem všichni. No dobře, jseš tak panovačná. Tak jo, teď. Foukejte za 3, 2 a 1. Foukejte, foukejte pořádně, dokud vám nedojde dech. Zvířátka, teď vy. Ta bublina byla velká, ale okamžitě praskla. To není perfektní. Už vím, co je špatně. Musíme přidat víc mýdla. Jo! Víc mýdla! Víc mýdla! Hele, myslím, že to už je moc. Mýdla není nikdy dost. Všichni zůstaňte na svých místech. Tohle je nebezpečná záležitost. Přidali tam tolik mýdla. A kdo ví, co z toho vzejde? Co tu děláš? Zpátky na svoje místo. Hele, podívejte. Co? Cože? Oh, pomoc! Ta bublina je nesplasknutelná. Dali jste moc mýdla. Říkala jsem vám, abyste se drželi receptu. Myslíte si, že vše je jen hra a teď dívejte, jak to dopadlo. Jo, no jasně, hra. Víte, jak jsme splaskli malé bubliny? Hraním! Vydrž, Kudy, dostaneme tě ven! Že jsem byla naštvaná, ale udělali jsme obrovskou bublinu! Jo, i když trochu jsme to asi přehnali. Tohle je perfektní.